Škola to byla famózní věc třeba proto, že prostě nás bylo víc. Navíc tady byly předměty, jako třeba dějiny umění, učili říkotelík a já jsem byla poměrně nevzdělaná, nepoučená v tomto směru, takže obrázek, který byl sotva na půl stránky, člověk viděl na zdi barevně, promítalo se, takže famózní. Figura, kreslení, fantastické věci, modelování. S tím člověk neměl příležitost přijít do styku. A co jako tady bylo jako nejzajímavější. A vlastně prokazuje se to do současnosti, že dneska čekám své kolegy, kamarády, kamarádky ze školy. Fantastický ateliér. My jsme se stýkali mimo školní dobu. Jezdili jsme do Poněšic na brigády, dobrovolně. Zaplatili nám cestu, dali nám peníze na jídlo, my jsme tam strávili 2 dny. 2 dny práce jenom, protože večer jsme si udělali ne mejdlo, ale prostě chtěli jsme být spolu. Sami jsme si zorganizovali zájezd do Maďarska, bylo nás 17 ročníků. To jaksi nemělo v té době v obdobu. Nebo výstava Ernsta Barlacha v Berlíně, tak nás tam mělo asi 18. Jako z jednoho ročníku. Myslím si, že to bylo tím, že jsme měli přípravku. V přípravce byli malíři, grafici, restaurátoři a to byl rok. A tím se vlastně jsme se zčuchli za ten rok, vybudovali jsme si nějaký vztahy a pak jsme se stýkali mezioborově. Takže třeba za náma chodili do grafických dílen a vlastně kvůli nám začali dělat grafiku, že jsme ji dělali my. My zase jsme chodili k sochařům, takže nám dali kus hlíny, doma jsme si modelovali. Jo. Nebo dole, jak jsou takzvaně u kameníků, takže tam jsem si mohla sekat jako do kamene. Což kdyby nebyly ty, všechny ty vztahy okolo, bylo samozřejmě méně oborů. Jo. Nebyly nový média, nebyly koncepty. Ale v těch oborech, jak byly, s architektama jsme byli pohromadě. Že jsme měli stejné přednášky. Bylo to hodně takový unifikovaný, ale v tomhle to bylo dobrý. Co jsem tady postrádala? No ta atmosféra byla hrozná. Jo. Tak když jdete studovat v druhé půlce 70. let, tak zaprvé tady byla nějaká jaksi politická zátěž a pak tady byla lidská zátěž. To znamená, ten, kdo nějakým způsobem inklinoval k něčemu, tak to samozřejmě sklouznul i po té partajní linii. A není moc příjemný, když třeba máte vedoucího pedagoga, profesora, nebo teda tu profesoru dostal až v hodě později, Ladislav Čepelák, a přijde nějaká kádrovačka, což je zaměstnankyně z hlavní budovy, kterou vůbec neznáte, a tam ho před svým ateliérem seřve, jak malýho kluka, jo? Tak koukáte jako blbý. Teď třeba víte, že by měl pruser, kdybyste nešli na obvodní tady schůzi obvodního výboru KSČ, tak tam jdete kvůli němu, aby neměl malér. Jdete kvůli němu do prvomájového průvodu. Sice si to užijete, že celou dobu kecáte a bavíte se o věcech, které se chcete bavit, všichni a s ním, a jdete tam vlastně jenom kvůli němu, aby on neměl politický pruser. Tak bylo to tady tíživý. A když navážu, co se stalo po škole, tak ten, kdo byl politicky dobrý, tak prostě jako vystavoval a to se prodával. A ten, kdo jako ne, nebo nebyl nějaký závadný, já jsem nebyla nějak závadná, ale vím, že první grafiku mi prodali za 380 Kč po 3 letech v díle, kam jsme jako mohli dávat, jako z grafici, člen fondu výtvarných umělců, tak to naprděl to člověk do galerie fondový a to se neprodal. Měli jsme výstavu u Řečických 4, 2 byly teda partajnice, 2 ne. Přišla nákupní komise z díla, mě koupili asi za 16, hlavně za 14, tam těm za 19 a za 28 000, jo. Prostě nepoměr. A to bylo pořád. Já neříkám, že mi to nějak trápilo, ale prostě byly to věci, které dneska si člověk neumí vůbec představit. Co mi tady ještě chybělo? No, hierarchie tady byla strašná. Tady byla strašná hierarchie, taková jako kdyby nedemokratičnost. Jo. Já jsem s tím problém neměla, myslím, že nikdo z našeho ateliéru, že o Čepelákovi se říkalo, že čistá skvěla na poblitým štítě akademie, ale prostě to chování, takový trošku jako za Rakousko-Uherska, možná ještě hůř, jo, jako za carského Ruska. Že sprdnul mě pedagog nějaký na hale, předseda Svazu Československo-sovětského přátelství. A teď jsem věděla, že o nic nejde, že si prostě potřebuje jen tak něco ulevit a má tu šanci, jo, a může. A nikdo na něj nemůže kvůli tomu. V ateliéru to bylo super. Ten, kdo nechtěl dělat, tak nemusel a nebyl z toho, nemusel vyšilovat a nemusel se hroutit, protože prostě tak nějak to udělal. A ten, kdo chtěl, tak si mohl dělat, co chtěl. Vlastně famózní.
No, ale nějaké určitý odborné věci mi vadily, protože tam byli lidi, kteří tam pracovali, kteří měli statut jakoby zaměstnanců, byli třeba jako tiskaři. Byli to výborní lidi, ale trošku na nás prděli. Takže v půl třetí jako plachta přes mašinu a domů. Takže když jsem já nastoupila, tak jsem to chtěla změnit, no, aby se to prostě nějak úplně změnilo. Atmosféra tehdy, atmosféra dneska je úplně jiná. To je zásadní. Doufám, že to tak bude do budoucna.